Je to už delší dobu, kdy jsem se vás ptal, kterou školou budeme v této sérii pokračovat. Bylo jasné, že Bradavice musí být na prvním místě, jako druhý jste si ale vyvolili Institut čar a kouzel v Kruvalu. A na ten se v dnešní historii kouzelnických škol podíváme. Bude asi dobré upozornit, že po Bradavické škole čar a kouzel budou videa o hodně kratší. Přeci jen máme o této škole spíše kuse informace a dohady, které můžeme vyvodit ze slov jejich studentů při turnaji tří kouzelnických škol či z života Gellerta Grindelwalda. I tak ale doufám, že se dnes o další evropské škole něco dozvíte. Ještě než se pustíme do hlavního tématu videa, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál. Stejně tak děkuji všem, co kanál podpořili pomocí funkce Super díky. Jestliže se vám video bude líbit, budu moc rád za like a případně i odběr u tohoto kanálu, pokud chcete sledovat videa ze světa čar a kouzel i nadále. Datum založení Kruvalu opět není známo, stejně jako tomu bylo u Bradavic. Jediné, čím si můžeme být jistí, je, že škola existovala už před rokem 1294, když právě v tomto roce se poprvé zapojila do turnaje tří kouzelníků. Zajímavé je, že v tomto turnaji po celá staletí nemá ani jediného vítěze. Ústav tedy vzniknul ve středověku a u jeho vzniku stála bulharská čarodějka Nerida Vulčanová, která se také stala první ředitelkou školy. Už od počátku se Kruval trochu vymykal běžnému způsobu výuky v Evropě. Byl zaměřen daleko více na bojovou magii a na souboje. Ty jsou pravidelnou součástí osnov až do současnosti, což podpořil především druhý ředitel školy Harfang Mantr, když nahradil Neridu Vulčanovou. Stejně tak škola kladla důraz na výběr studentů pouze z řad kouzelnických rodin. Studenti čistě mudlovského původu mají do Kruvalu vstup zapovězen. Jinak však o dávnější historii nic moc nevíme. První zprávy máme až z období, kdy do školy v 80. a 90. letech 19. století začal chodit Gellert Grindelwald. Přestože byla škola daleko přívětivější k černé magii, jeho pokusy s ní a také jeho chování bylo provedení školy příliš, a tak byl později vyloučen. Než hrad opustil, stačil do jedné ze zdí vyříznak relikví smrti, jako památku na sebe. Většina kouzelníků a čarodějek tam studujících nebo pracujících však pravý význam symbolu neznala, a tak jej považovali právě za Grindelwaldův symbol nebo značku. Tu se pak pokoušeli pracovníci školy odstranit, ovšem nikomu se to nepovedlo. Paradoxem je, že byť škola Grindelwalda vyloučila, dodnes je považován za jeho nejnadanějšího studenta, který se však dal na cestí. O dalších letech v Kruvalu se zase nic moc nedočteme. Zprávy máme až o období, kdy se po roce 1981 stal ředitelem bývalý smrtijed Igor Karkarov. Ten byl zproštěn obvinění na základě spolupráce s ministerstvem kouzel v Británii, kterému pomohl při pátrání po ostatních spojencích pána zla. Jeho nástup do školy však nevzbudil jen kladné emoce. Někteří rodiče své děti z Kruvalu odhlásili, protože se o své syny a dcery báli. Karkarov nebyl obecně nijak zvlášť oblíben. Ve škole za něj vládl systém postavený spíše na strachu a zastrašování. Byl považován za egoistického a bezzásadového člověka, i když pochopitelně jistým studentům to imponovalo. Právě takoví si často kopírovali Grindelwaldův symbol na své tašky či oblečení, většinou jim ale ti, co díky Gellertovi přišli o příbuzné, dali brzy na pamětnou, aby je něco takového už příště nenapadlo. Kruval pod vedením Karkarova se pak v roce 1994 zúčastnil obnoveného turnaje tří kouzelníků, kam dorazili na očarované lodi, schopné cestovat i pod vodou a dlouhé vzdálenosti. Studenti a studentky Kruvalu v ní rovněž po celý rok nocovali. Z vybraných chlapců a dívek nakonec celkem podle očekávání pohár vyvrhl jméno Viktora Kruma, bulharského reprezentanta ve Fanfarpálu. Ten pak bojoval za svůj ústav v turnaji, který ale nedokončil i kvůli tomu, že byl Bartym Skrkem juniorem při třetím úkolu očarován, aby uklidil Harrymu ostatní dva šampiony z cesty. Konec ročníku postihl Kruval i tak, že přišel o svého ředitele. Ten se totiž po návratu pána zla rozhodl uprchnout, jelikož věděl, že jako zrádce by ho stihla smrt. To se nakonec přeci jen stalo, i když se byl schopen skrývat déle než rok. Stejně jako Bradavice, má i Kruval za svoje sídlo hrad, jak už jsme si v průběhu videa řekli, i když není ani zdaleka tak velký, jako zmíněná škola čar a kouzel. Měl na rozdíl od ní jen 4 patra a byla v něm daleko větší zima, i protože se ohně na chodbách zapalovaly jen pro účely magie. A také proto, že hrad se nachází někde na severu Evropy. Diskutuje se o Švédsku či Norsku, podle slov autorky Rowlingové. Nicméně na mapách je spíše vyobrazen v oblasti Finska či Ruska, je také možné, že by se mohl nacházet na Špicbercích, které by byly ideální vzhledem k ukrytí a ochraně.
Stejně jako Bradavický hrad, je Kruval zabezpečen kouzly proti zakreslení do map a dá se předpokládat, že bude plný mnoha dalších ochranných kouzel, podobným těm, co brání britskou školu čar a kouzel a další evropské. Naopak měla ale škola daleko rozsáhlejší pozemky, které byly pokryty především horami a jezery. Možná proto byl také Krum tak dobrý ve fanfarpálu, jestli měl možnost se po všech těchto místech prohánět na koštěti. O samotném fungování institutu čar a kouzel v Kruvalu mnoho nevíme. Jak už jsme si řekli, škola nepřijímala studenty z modlovských rodin, naopak ale přijímala chlapce i dívky, možná filmová verze u některých mohla způsobit dojem, že jde čistě o chlapeckou školu. Přestože je škola na severu, brala studenty ze všech koutů Evropy. Dokonce Draco Malfoy mluvil o tom, že ho otec chtěl do školy zapsat, jeho matka ale odmítala, aby chodil do školy, která je tak daleko. Co se samotného vyučování týče, opět nevíme, jaké předměty se v Kruvalu vyučují. Vzhledem ke schopnostem jejich šampiona Kruma by se ale dalo předpokládat, že se nebudou nijak zvlášť lišit od předmětů vyučovaných v Bradavicích. Škola je však benevolentnější k černé magii, kterou přímo vyučuje. Právě proto nemáme si spoustou kouzelníků nejlepší pověst. Opět ale nevíme přesně, jakým způsobem je tady tato látka probírána. Je sice naznačeno, že studenti se přímo učí kouzla, nevíme však ale do jaké míry, jak moc je mohou zkoušet, jestli je zkoušejí navzájem a jestli třeba do osnov patří kletby, jako je třeba zložár, nebo ty, které se nepromíjejí. Nevíme ani nic o tom, jak je rozložený hrad, či jak probíhá den studujících dětí v Kruvalu. Známe jen jejich stejnokroje, nebo chcete-li uniformy, které jsou z velké části z kožešiny, konkrétně jsou to pláště a čepice, které zřejmě mají pomáhat proti zimě, která ve škole panuje. K ním studenti nosí ještě krvavě rudé pláště. Bohužel nic moc dalšího už se o Kruvalu najít nedá, a tak budeme muset dnešní výčet informací už tady ukončit. Nebo jsem snad na něco zapomněl? Pokud ano, určitě mi to napište dolů do komentářů, protože bych byl nerad, abychom tady nezmínili nějakou důležitou informaci, a pokud se tak stalo, rád váš komentář označím srdíčkem. Do komentářů mi můžete napsat, o jaké kouzelnické škole byste chtěli vidět video. Do komentářů mi můžete napsat, o které kouzelnické škole byste chtěli vidět video příště. Na výběr jich máme poměrně dost, ale tento fond také není nevyčerpatelný a za stolik epizod v této sérii nebude. Můžete také připojit informaci, jestli byste do Kruvalu chtěli chodit nebo ne. To už bude ode mě všechno. Budu velmi rád, pokud si vzpomenete na to, co jsem říkal na začátku videa, a pokud se vám líbilo, dali mu like. Ještě raději budu, když dáte na kanále odběr, abych se mohl těšit, že se zase setkáme u příběhu některé kouzelnické školy nebo jiného videa na tomto kanále.